Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro a vítám vás už u 350, prvního dílu našeho Let's Play ze hry Minecraft, což znamená to, že minule byl díl číslo 350 a pokud jste ho náhodou neviděli, což předpokládám, že se snad nikomu nestalo, tak se na ně podívejte, protože byl speciál, byla tour po světě, byl to takový nostalgický díl, který se vám hrozně moc líbil, za ty ohlasy na ten díl strašně moc děkuju, ale dneska už je zase na čase vrátit se do nějakého klasického pracovního procesu. V průběhu dnešního dílu na vás stoprocentně budu mít několik důležitých otázek takže bych vás poprosil, abyste tady ten díl dokoukali, pokud možno, pokud náhodou nebudeme hrát hokej, což nevím, protože to natáčím ve chvíli, nebo natáčím to ve čtvrtek a dneska večer teprve vlastně by, mě, by jsme měli hrát s Německem, tak uvidíme, jak to vlastně bude. Ale samozřejmě hokej je přednější, tohle to si můžete pustit potom, takže pokud bude hokej, nezapomeňte si to potom pustit, ale tady ten díl vychází klasicky v 15 hodin. Ale každopádně v průběhu tady toho dílu na vás budu mít fakt hromadu otázek, respektive vím o takových dvou, na který se vás chci zeptat, takže pokud budete tak hodný a dokoukáte, to, zkouknete to celý, budu rád, ale teď už to nebudem prodlužovat. Já ještě upřímně nevím, jak tady ten díl nazvu, možná něco jako revize nebo něco takového, protože jsem hrál chvilku za kamerou, něco jsem si tady připravoval a zjistil jsem, že je tady spousta věcí, které musíme udělat. A na jednu věc se vrhneme hned teď, takže jdeme odkopat starý kole, kterýma jsme přiváželi pandy a tě máme už pryč, konečně z toho nedru. Jdem na to. Tak jo, máme to hotový, pro vás to byla chvilka, pro mě to zase taková chvilka nebyla, ale Každopádně jsem to chtěl mít už z krku, ještě jsem tam zapomněl, teda, nebo ne zapomněl, ale ještě jsem tam vynechal jednu část té chodby, která není úplně opravená. Chybí tam jeden ten, tady ten hladký cut stone, teda teď tomu můžeme říkat, není to úplně ten smooth stone, protože smooth je úplně takovýhle. A chybí tam ještě jeden ten, tady ten yellow terakota, ten, ten jíl. Ale každopádně dneska mám, no mám tady na vás tu první otázku, kterou jsem vás prosil na začátku. Snažil jsem se doplnit KPZ, respektive dělal jsem si tady takový trošku pořádek donašel do, do, jsem všechny shulker boxy, uklidil jsem je všechny a podobně, ale tady ten shulker box bych měl mít doplněný, to je jenom klasicky na pojištěj, ten je jako v pohodě. Tady ten si myslím, že mám správně takhle plný, že se mi tam chyběly šípy, který ve finále se mi teď hodí na ten look. A chybělo mi tady ještě, tuším, nevím co. Ale prostě tady ten, jo, jedna, jedna pojšen, dal jsem tam pojšen of water breeding tady do toho. Tady prostě to je základní KPZ, v té černé bychom měli najít relativně jako všechno. Já se ještě jenom podívám, jestli tam mám jako těch surovin od všech jako dost. 64, 64, 32 kamenů jenom a 51 obsidianů. 51 obsidianu 100% stačí. To ve finále může být 32. Máme tam méně železa a máme tam méně stonu. OK, to bychom tam ještě mohli jako doplnit. Ať máme ty KPZky úplně. Co je tady to? Jo, lektvarová, to já jsem si myslel, že to je nový zlatý blok. Tady vezmeme teda pár těch těch, těch želez. Ty sem takhle kidneme. Tak to, tak to máme plný ještě nějaký ty kameny. Neříkám, že bych kameny zrovna potřeboval, ale tak jako ve finále můžou se hodit, ne? Prostě takhle šup. Jo, tak to je ještě málo, dobře. Vezmeme ještě tady. Sakra, já to nechci mít zase takový jako rosto. Roztahaný, takhle. Já to potřebuju rovnou brát nějak, aby to. A tím pádem tady máme od 64 surovin, kromě obsidianu, kterýho fakt 64 nepotřebujeme což si myslím, že je hustý. Možná ani 64 diamantů a 64 goldů není potřeba, tam to dáme prostě takhle taky. To je, jako je to prostě krabička poslední záchrany. Já vím, že ten slot je stejně zabraný, ale to radši necháme tady, než aby jsme museli to doplňovat takhle, takhle mohutně. A přece jenom máme pomalu míň tady gold ingotů, než v krabičce poslední záchrany. Takže takhle to je v pohodě. Tak jen jste za mě v pohodě, jste tak Emeraldy nepotřebujeme. No i když Emeraldy na obchodování, možná jak tam 62, to jsou zrovna jediný, které bych tam takhle dost nechal. Tak a jinak tam máme všechno. Tím pádem považuji tady tu krabičku poslední záchrany za uzavřenou. Takže máme dvě lektvarový a to tady nepotřebujeme nic doplnit, železa vrátíme sem. A kameny ještě vrátíme sem teda rovnou, tak to. Tak a teď mám problém tady. Já si za boha nepamatuju lidi a nenašel jsem to. Tady samozřejmě vidím, že mi chybí redstone dust nepamatuju si, kolik tady čeho bylo, kolik tady bylo redstone repeateru nebo takhle, měl bych to mít pravda někde napsaný, ale o to ani nejde, ty počty ty já si klidně zhodnotím teď si řeknu, hele, 51 prů stačí, dva detektory tady, to prostě stačí, ale já nevím, co tady je v těch dvou volných slotech, takže já jediný, co teď můžu udělat, je, že si řeknu, hej, doplním si tam ten redstone tady, který mi tam trošku chybí, tak to dáme, ať tam máme plný stack třeba, ale ve finále nevím, nevím, co jako bylo, ani nemáme plný tak nevím, co jako ještě dalšího tam mám udělat, jo, takže to bych od vás potřeboval poradit, jestli si náhodou nevzpomínáte, nebo jestli nedokážete najít ten díl, protože já jsem si našel KPZ a tam byla jenom tady ta naše obyčejná a tady ty jsem nějak jako nenašel, no, je pravda, že jsem zas tak dlouho jako nehledal, ale Prostě se mi nenašel, takže to bych vás chtěl poprosit, jestli byste byli tak hodní, podívali se a napsali mi, hele, v Redstoneový, nebo tady v té, jo, to je Redstone a v Redstoneový KPZ ti chybí toto to a to, nebo tady jsou dvě věci. A tady v té uh, v tý podle mě, bych se měl podle mě dát ten, bych se měl dát Flint and Steel, si myslím já teda. Že by se tam tak jako hodil, a já tady nemám nový Flint and Steel. Nemám očividně, dobře, takže Flint and Steel ještě uděláme. S tím jsme měli problém poslední dobou s Flintem a Steelem. S Flintem a Steelem, to jsou jako nějaký dva. Příště, až, až ochočíme pandy, tak se bude jmenovat Flint a druhá se bude jmenovat Steel. Počkej, kde je? Tady to. Tady takhle. Tak, tady dáme Flint, tak, Flint a stýl, Šup, šup. Tak, to si myslím, že by se mělo patřit, ale nejsem si tím stoprocentně jistý. Nůžky tady mám, tak nevím. Přímě nevím, co by tam mělo ještě být. Tak mi, když tak můžete poradit budu za to rád, ale tady ty kpz tady zatím nechám, nebo respektive ne, uklidím, a tě mám pořád při sobě. Takže já uklidím tady do naší bedínky, tady takhle šup, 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 tady dáme sem. Tak a jdeme na věc, na kterou jsem se těšil dneska celý díl, a to je to, že budeme přemýšlet, co s tou bambusovou farmou. Protože máme tady jako mega hromadu bambusů, kterou já bych chtěl stoprocentně využít. Ty bambusy podle mě se vysazují hrozně jako jednoduše. A nepotřebujete k nim podle mě vodu, nepotřebujete k ním nic, dokážou vyrůst do brutální výšky. Já jsem přemýšlel nad tím, jak jsme tady řešili ty, jestli ten vesničan to teď bude sklízet, nebo nebude sklízet, nebo očividně to nesklízí, to bychom taky měli pohrotit. Ale tady jsme si připravovali takovouhle jako farmu. Tak nevím, jestli tady neudělal bambusovou farmu, no. A potom tady se dá určitě udělat nějaký automatický sklízecí systém kterým bychom to sklízeli. Ještě to možná promyslím a možná bych dneska, ještě nebo vy mi můžete říct, jestli to je dobrý nebo blbý nápad, ale možná bych dneska se věnoval tomu, že prostě si uděláme jenom nějakou základní basic farmu na bambusy. A tady to vypadá jako dobře, podle mě. Tady to očividně vypadá taky dobře, teď to zrovna sklidilo. Tady to je sklizený, koukám. A tady to asi, když tam vyroste, tak to podle mě taky sklidí. To se můžeme podívat, jestli nám hala, hala. Jo, jo, tady to funguje. Akorát ono je to teď ještě ne, ne to, protože to bylo malinko, anebo jsou to ještě pidi. To jsou ještě pidi slepičky, až vyrostou, tak, je to, tak jim to upálí hlavičky a bude to všechno v pohodě, jinak samozřejmě děti, je to jenom hra, je to jenom hra, ale takhle se to nechová ke zvířátkům, ale prostě v rámci toho, aby jsme měli pečený jídlo, prostě je to tak, ale samozřejmě neupolujte hlavičky, prostě slepičkám, není to hezký, nedělá se to, chovejte se ke zvířátkům hezky a slušně, tak, já jsem si myslel, že bych to vysadil tady, že prostě tady vedle té naší farmy na, v podstatě se tomu dřív možná i trošku říkalo bambusy, než sugarcany. Sugarcane, koukám, že za stolik nemáme, tak já je možná tady pohrotím a prostě bych to tady někde poblíž sugarcany vysadil, udělal bych takovou tady jako, dá se říct zásobárnu prostě, jo. Případně ještě je varianta, že to můžeme vysadit někde poblíž jako, poblíž tý, poblíž džungle a ještě je jedna varianta, kterou 100% nechci a kterou uděláme někdy v příštích dílech. A to je ta, že uděláme výběh pro, chci udělat pandy teďkon, budeme dělat pandy, je to taková nová věc, to si myslím, že je dobrý, budeme určitě na nějaký výpravy, ještě máme tady nový, nový ty nový, ne nový biomy, nový struktury, nebo nový ty enemies a podobně, což bych chtěl najít, bych najít v těch, hele tady jak se množí, ale nějak to je, Tyho možná bych se měl fakt příštím díle zaměřit na tu vesnici, na ty vesničany, trošku to pochopit jak tak na to koukám, je to takový celý jako teďkon zmatený a vůbec se mi to nelíbí, jak to teďkon máme nastavený. Tak možná, že než se vydáme na výpravu, než začneme řešit pandy, tak bychom měli na tu vesnici. Já, jsem se, já se na to budu muset podívat, a zjistit, co a jak. Každopádně vysázal bych prostě ty bambusy tady teďkon. Případně potom nějaký můžeme dát ještě do naší bambusárny v zo, kde budou pandy a podobně, tam určitě bambus budou chtít mít. Případně můžeme nějakou zásobárnu ještě jakoby jen tak mimochodem udělat někde v té džungli poblíž, to můžeme udělat klidně už i dneska. A pak potom ještě někdy bych udělal automatickou farmu jenom na bambusy, jo. Ale ono zas takhle jdou fakt tady vysadit normálně. Úplně na tady jdou takhle vysadit. To je hustý. A nejsou úplně přesně doprostřed, což je jako zajímavý. Že jsou různě, různě to. Jsem zvědavý, jestli tady vůbec mají jako šanci vyrůst. Ale vedle nich by měla být voda, podle mě, pod tím tím. Takže ta voda podle mě jim jako dost pomůže. A pojďme tady vysadit aspoň takhle tři řady a uvidíme, jestli, jestli vyrostou sválně. A zbytek bych vysadil normálně do džungle. A v příštím díle teda, pokud máte nějaký rady k těm, ves... hele, tady už ten, ten, už roste, takže to je, ty krása, ty bambusy budou hustý, ale. Ty bambusy budou topový, podle mě. Tak šup, pojď. Jak rostou mega rychle, ne? Jak už prostě kolik jich je tady vyrostlých, kolik je ještě má. Dobře, dáme tady ještě čtvrtou řadu. Dobře, dáme tady ještě takhle čtvrtou řadu bambusů. A tím pádem bude naše bambusové království. Jo, jasně, já to takhle z toho na to klikám nechtě. Dobře. Tak, a jdeme teď do té džungle. Dáme tam, vysadíme tam ten zbytek, který jako se tam podle mě hodí, bude to vypadat hezky, ale jsem zvědavý na to, jak to tady za tu chvíli, než se sem vrátíme, vyroste. A neříkejte mi, že tady ty vesničení množej. A pokud jo, tak to je nějaký divný. A tamhle ty zase občas vydává nějaký jako jiný. No je to takový celý jako zvláštní teď ta vesnice, no je to prostě, budeme se na to muset podívat. Koně se očividně taky chovají divně. <laughs> Všichni stojí takhle nahoře, ne, tady ty už ne. Tady ten se točí dobře, ten se točil dokola. Ach jo, ach jo, ach jo, jedna čtrnáctka zatím dělá samý bordel v tom Minecraftu, Generuje generují se špatně čanky, trošku se to podle mě laguje víc, i když jsou čtrnáct jedničkou, vlastně, která teď vyšla, což podle mě byla jenom oprava nějakých bugů a, tak, tak to vlastně je jako v pohodě, tady vůbec není co je dole, jsme jaký mohli proskovat, respektive já už jsem tam určitě byl, ale přemýšlím, jestli to nevysadit nahoře na té hoře, nahoře, nahoře. Ale možná ne, možná to prostě vysadíme tady někde, prostě jenom, ať to tak jako sedí do toho biomu, jsem si říkal, tady to je úplně první džungle, kterou jsme objevili. A tak si myslím, že stojí za to, sluší, sluší se, jak se sluší a patří, tady musíme udělat to, že ji tady věnujeme, hele, tak tady to, tady lidi, bude asi tak 6 miliard let. Tady ta věc historická. No a tady bych prostě vysázel, no mé, takhle prostě pár bambusů, všude možně prostě po té džungli, jenom tak jako ať jí dáme ten nový ráz, jako mě se ty bambusy ve finále fakt líbí, takže tady prostě bych občas kydnul takhle bambus jenom, ať tady někde jsou. Stejně tak, jako to bylo v tamtý džungli a prostě necháme je tady žít, oni vyrostou podle mě do nějaký relativně solidní vejšky. Takhle prostě to tady proskáču. A pár jich tady vysadím někde, kde mají šanci jako vyrůst. Takhle tady, hele vajíčko. Tak to vajíčko tady bude taky mega dlouho, to prostě nebyl načtený ten čank. A prostě to vajíčko tady bude, oh, tamhle je to docela dobrý. Ačkej, dáme to ještě sem, tady takhle. Tady takhle jich dáme třeba hodně. Ty krása, jich mám ještě hodně, hodně jako. Dobře, a jdeme jako zpátky, už tady po okraji. A můžeme tady občas taky jako kidnout nějaký bambus prostě. Ať to máme jenom tady takhle na začátku a hned se půjdeme podívat na tam ty kolik vyrostly. To mě zajímá jako jak rychle. Další vajíčko. Ne, tak to tady snáší ty slepice, tady ta slepice to tady snáší, tak jo, tak jí. tak to vajíčko tady mohlo být třeba chvilku. OK, tak nějaký bambusy jsem tady v džungli vysadil a myslím si, že už to stačí, prostě 64 si jich třeba necháme, nebo jak k tomu mám ještě asi 17 tamhle, takže to si necháme, protože úplně nepotřebujeme takhle jako těch bambusů mít vysazeno prostě hodně, tady v té džungli spíš mi šlo jenom o takový jako dekorativní jako efekt, i když sem pravda nechodíme. Ale jenom, aby jsme viděli, že někdy třeba máme takovou jakože mírnější ještě zásobu, kdyby nevím, co se stalo, tak prostě to můžeme využít. A stejně těch bambusů máme fakt strašně moc. A myslím si, že ty bambusy u té vesnice už budou vyrostly relativně hodně. Troufnu si říct, že některý z nich možná bude mít pět bloků už. Protože co jsem tak jako o nich slyšel a dozvěděl jsem se, tak rostou mega rychle. I co jsme mohli vidět, tak rostou mega rychle, takže já si myslím, že ty už budou fakt jako veliký. A jdem se na to podívat. A já jsem mimochodem úplně čerou náhodou viděl předevčírem někde na YouTube takový první návrh farmy na bambusy, která fungovala na pomocí slime bloků, že prostě tam jezdil takový slime bločí jako strhávač, který jenom vlastně skopne a dole pod tím, tak nebudou mít ale pět bloků, tak to bych čekal, že prostě, ale všechny už vyrostly do té první fáze. Možná, že se to postupně jako spomne, všechny ne. On hlavně ten chunk nebyl aktivní, jo. Nedáme si nějaký time lepsík, jenom jak to roste, to by mě zajímalo. Zkusíme to. Jenom sválně, jak to roste takhle. Dáme to, pojďme na to. Ohohoho. Oh, Ohoho, ne, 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 já jsem chtěl úplně ultraepický epický time lapse, Ultraepický oni tady po mně jdou hajzlíci. Ach, škoda, ale dobrý, ne, dobře to rostlo podle mě, ty brdě, tak tohle jsem nečekal. Tohle jsem nečekal. Já jsem se tak jako říkal, hele, oni tady cestujou, aby ke mně nikdo nepřišel a hledme se, už jsou tady prostě hajzlíci. No, škoda, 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 ale podívejte na to, jak to roste tohle, to je super. No, každopádně, já si myslím, že pro dnešní díl už to stačí, on možná bude docela kratší, ale doufám, že to nevadí a v příštím díle bych se teda mrknul na ty vesničany, pokud k tomu máte nějaký rady, tak mi určitě napište. Pokud máte nějaký rady k těm KPZ, tak mi určitě napište. A ještě mám na vás jednu prozbu, a to je to, že přemýšlím, kde udělat ten výběh na ty pandy, co se týče tý naší zoo. A to bych vás chtěl taky poprosit, jestli byste mi neporadili nějaký místo. Já jsem nad už přemýšlel, to vám ještě rychle na konci toho dílu ukážu a potom, potom už to ukončím a v příštím díle to bude hodně náročný, protože se těch vesničanů se upřímně trošku bojím. Mě vždycky tady ty změny jako strašně trvají a hrozně to jako odkládám, ale myslím si, že ty vesničany bychom měli pořešit, protože přece jenom co se týče vesničanů, tak funguje, nebo kvůli vesničanům nebo díky vesničanům funguje hodně věcí v našem, v našem světě. A teď se jako divím. Jo, jasně, ono už se totiž rozední, a takže tady to bude takom přibývat. Tam za chvíli bude tři, teď jsem se divil, on už tady vylez, jakmile se trošku rozední, tak on už vylez. Za chvíli, jakmile se toto, tak tam budou podle mě tři, ty, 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 no jasně, už je to tam. Jo, a tamhle týpek stojí, což to mi jako úplně nelíbí tady taky, ale já jsem přemýšlel, abych to udělal tady. Je to sice trošku blbý, že by to bylo hned vedle, hned vedle toho, že, hned vedle toho bajomu, ale na druhou stranu, Nevím, nepřijde mi to úplně jako, tady se mi to hrozně líbí, takový, že bychom tady udělali ty vysoký stromy. Jo, představte si, že musíme udělat ty vysoký stromy, a nebo je tady teda ještě varianta. Doufám, že mě ten creeper neodbouchne. Ještě je tady, oni po mně půjdou, ty povouci teď, když, ještě, když už je den. Ještě je tady jedna varianta, že bychom to udělali tady. Že bychom to třeba protáhli, což si myslím, že je, no my to tady ale nemůžeme protáhnout. Ale kdybychom to udělali tady možná u toho, ty krása tady to možná bude dobrý. No tak lidi, já si myslím, že jsem to vyřešil už. My přiděláme ty stromy normálně, totiž my přiděláme ty stromy i tady za zoo, přiděláme tady. Vlastně tu džungli protáhneme až sem, až celému tomu, protáhneme ji až sem k tomu. To bude nejlepší a bude to navazovat, bude to tady končit. Tady jak je to, ten, tak tady to bude končit takhle. Tady ve finále můžeme trošku i upravit ten, ten biom tady, ten, že to můžeme, aby to jako navazovalo takhle, tady a aby to navazovalo takhle tady a bude tam prostě džungle, to bude dobrý. A tady takhle, jak je to, tak tady bude vlastně výběh celý pro dvě pandy, to absolutně stačí, ten výběh zase je chceme vidět, že jo, takže ono, dáme jim sem nějaký bambusy a bude to všechno vypadat fakt dobře, tak na to se těším, ale každopádně v příštím díle, v příštím díle 100% pojedeme vesničany, tak mi držte palce, co to povede, pokud máte nějaký rady, pište je, pokud jste viděli nějakou hustou farmu na bambusy, tak klidně poraďte, napište cokoliv, budu hrozně moc rád. A díky moc ještě jednou za zhlídnutí. doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud je určitě dejte like, mějte se fajn a vidíme se příští týden. Čau.